Jmenuji se Tomáš Hanzlík a kromě toho, že jsem vystudoval pedagogickou fakultu, tak jsem vystudoval i muzikologii a moje specializace bylo vlastně baroko, české hudební baroko, protože to hudební vlastně bylo dlouho v archivech a ještě vlastně je v archivech, takže jsem se zaměřil na to hledání té zaváté české barokní hudby v archivech. Dlouhá léta jsem strávil tím, že jsem spartovával hudbu, to znamená, že jsem z těch notových partů pořizoval partitury, založil jsem si soubor, který tu hudbu hrál a vlastně tak jsem se dopracoval i k operním libretům, což byla taková velká hudební položka, která se ale zachovala jenom ve fragmentech, a to hlavně v libretech. Ta hudba byla ztracená. A přemýšlení o tom, jak asi ty opery vypadaly v tom 17. 18. století na našem území, mě přivedlo k tomu, že jsem vlastně začal i sám ty opery jakoby rekonstruovat, ale vlastně je skládat. To znamená, vzděláním jsem muzikolog, který tak dlouho přemýšlel o tom, jak ta hudba vypadala, až začal mystifikovat a začal jí sám psát. Byly asi dvě věci, které mě nasměrovaly k hudebnímu divadlu. Ta první byla, když jsem v 15 letech viděl poprvé film Amadeus, kde vlastně v hlavní roli toho filmu je hudba a hlavně je teda hudební divadlo. A pak druhým takovým silným momentem byla návštěva Stavovského divadla, shodou okolností teda prostoru, kde se ten Amadeus i částečně točil, kde muzika Florea hrála Rameauovu operu Gastor a Pollux a byla to vlastně spolupráce s Francouzi, kdy oni udělali kompletně vymalovanou tu mašinérii divadelní, svítilo se tam svíčkama. A ten zážitek v tom Stavovském divadle byl pro mě tak strhující a výrazný, že jsem od té doby měl vlastně v hlavě tu myšlenku dělat něco takového sám, postavit si divadlo, mít vlastní soubor, který je tímhletím způsobem schopný pobavit diváka a nejen ho pobavit, ale přivést ho třeba taky k nějaké katarzi. Zase shodou okolností v tom Stavovském divadle měla premiéru moje opera Ita Innocence v rámci Bušení do železné opony a tam se vlastně objevil jeden náš mecenáš, kterému se ta opera tak líbila a se kterým jsme se potom vlastně bavili po té premiéře právě o tom snu mít to divadlo, a protože to byla firma, která staví rodinné domy, tak on řekl, tak já vám to divadlo postavím. A vlastně tak vzniklo Teatrum Schrattenbach, rozkládací barokní scéna, která má sice zjednodušené to iluzivní zpracování kulis, jsou tam jenom dvě řady bočnic, zadní prospekt a dvě řady sufit, které se nemění, ale vlastně funguje to úplně stejně jako ta zachovaná barokní divadla v Krumlově nebo v Litomyšli nebo v Mnichově Hradišti. A postupně některé kulisy jsme si vymalovali sami a zase shodou okolností se stala taková situace, že jsme s dětskou operou Olomouc hráli v Jevíčku, kde kamarád učí na gymnáziu, a on říká, no máme tady na kůru kostela složené nějaké kulisy. A já říkám, neodjedu, dokud ty kulisy neuvidím. A byla tam vlastně složená výprava nějakého asi místního ochotnického divadla. Ty kulisy teda nebyly barokní, byly tak z přelomu 19. 20. století, ale ten princip vlastně byl úplně stejný. A co bylo neuvěřitelné, že ty kulisy úplně na centimetr pasovaly do toho našeho již hotového Teatrum Schrattenbach. Takže vlastně kombinujeme částečně výmalbu vlastní s výmalbou nějakého anonymního malíře nebo spíš profesionální malířské dílny z konce 19. století. Za účelem právě prezentace té staré hudby jsem založil v Olomouci v roce 1998 festival Baroko. A postupem času, asi tak za 3 roky, jsme právě obohatili tu dramaturgii nejenom o hraní té původní staré hudby, ale také o nové opery
zkomponované právě na ta barokní libreta. A tou první operou byla opera Koronide. K jejímuž zhudebnění novodobému jsem vyzval svého kolegu a kamaráda Víta Zouhara. A to byla vlastně opera, se kterou jsme udělali nejvíc jakoby výjezdu i po Evropě, i do zahraničí. A myslím si, že to byla jedna z oper, která měla i největší počet repríz až do nedávna. A myslím si, že ji potom předčila naše společná práce, což byla opera Torzo, kde jsem část hudby složil já a část právě kolega Zouhar. A to je opera, kterou jsme tím kočovným způsobem hráli asi, tak bych řekl, už 300krát, opravdu na nejrůznějších místech u nás i v zahraničí. Kdybych měl něco zmínit, tak jedno z nejzajímavějších turné bylo turné právě s Koronide v pobaltských republikách. A vlastně s Koronidou a s Itou Innocent jsme potom pak cestovali také po Itálii. A v Německu má aristokracie ještě takový jako dobrý u nás zapomenutý zvyk, že si dává občas k narozeninám, nebo rodinní příslušníci si dávají občas k narozeninám operní představení, jak to bylo v období baroka. Takže v Německu jsme nehráli často ani tak pro veřejnost, jako spíš pro uzavřenou společnost právě formou takového rodinného daru. To, co zaznívá v rámci tady našeho rozhovoru, jsou vlastně ukázky z festivalu Olomoucké barokní slavnosti 2015, kde jsme představili celkem 6 titulů. To, co máme možnost vidět, jsou dvě komické opery od Josefa Schreiera, což je takový zapomenutý barokní moravský skladatel. Ty opery jsou hodně zajímavé tím, že vlastně ta jejich poetika, ta libreta, jsou hodně blízká tomu, co potom ve 20. století pěstovalo divadlo Járy Cimrmana. Takový opravdu humor, řeklo by se, moderní. A ta témata jsou taky velmi současná. Ta jedna opera, která se jmenuje Zlatá svoboda, pojednává o tom, zda je muži lépe býti se ženou, anebo bez ní. A samozřejmě potom v rozhovoru těch dvou mužů vyplývá, že opravdu lépe býti bez ženy. A ta druhá opera, která se jmenuje Vyhnaná pravda, pojednává zase o tom, jak dvě alegorické postavy, pravda a svět, se sváří. Svět se chce pravdy zbavit a podaří se mu to až ve chvíli, kdy se spojí s politikem. Jedna taková klíčová opera, která je opravdu považovaná za úplně první a geniální kus, je Lo Orfeo od Claudia Monteverdiho. Je to opera, která se hraje velmi často, většinou v originále, v italštině, v těch původních 5 aktech. A já jsem vždycky měl takovou touhu tady ten vysoký umělecký tvar a rozsáhlý a řekl bych i posluchačsky náročný, trochu přizpůsobit tomu dnešnímu vkusu té zrychlené době. Takže jsem se odvážil takového rouhačského počinu, že jsem tu operu přeložil do současné češtiny, protože přeci jenom ta barokní čeština, ale i ta barokní italština je dnes pro běžného diváka v podstatě nesrozumitelná, protože tam je tolik odkazů na mytologii a na historii, že v podstatě ta informace pro dnešního posluchače běžného je v podstatě nulová. Takže jsem se snažil převykládat to do současné srozumitelné češtiny a taky jsem udělal to, že jsem některé recitativní části, které nebyly důležité pro pochopení toho děje, vypustil. Snažil jsem se teda zachovat všechny části hudební, polyfonní, sbory a výsledkem je toho
představení, které opravdu kombinuje zase jednak teda samozřejmě tu původní barokní předlohu, ale i se současným typem divadla, s typem komedie dell'arte, a také se tam mísí různé způsoby zpěvu, protože opera samozřejmě se zpívá nějakým způsobem, třeba romantická opera, jinak se zpívá barokní opera, a protože ta raná barokní opera, speciálně ten Monteverdiho Orfeus, měl spíš takovou podobu, kdy se tím bavili navzájem aristokrati a intelektuálové, tak jsem se snažil vlastně ten koncept aplikovat na to představení, že tam zpívají a hrajou i muzikanti, kteří nejsou profesionálně školení, a vlastně jediný, kdo tam jakoby tím hlasem září, tak jak si vlastně představíme dnes, jak má vypadat operní zpěv, je jenom ten Orfeus. V téhle zemi, když chce pořadatel vsadit na jistotu, tak zařadí do dramaturgie nějakou Mozartovu skladbu anebo nějakou skladbu od Antonia Vivaldiho. Takže jsme do olomouckých barokních slavností zařadili serenátu, takovou krátkou operu Antonia Vivaldiho La Cena Festeggiante. Je to vlastně taková alegorie o tom, jak dvě postavy, Zlatý věk a Zmůžilost, cestují ke dvoru Ludvíka 15., které tyhle dvě postavy tam vítá alegorická postava Scény. Je to vlastně zase opera, která nemá vůbec žádný děj, a je to vlastně jen taková záminka k tomu udělat si jeden večer v Benátkách hezký. Opravdu to zaznělo tenkrát jenom jednou, ale já považuji tady tuhletu operu Vivaldiho za jednu z jeho nejpodařenějších. Je vyloženě plná hitů, každá část je prostě strhující, taneční, a málo která skladba jako celek je tak veselá jako právě ta La Cena. Tou stálicí olomouckých barokních slavností je moje opera Endymion, která jako jediná snese to opakování, to znamená, že na ní lidi přišli ve druhém i ve třetím ročníku, a takovou centrální postavou, hybatelem děje tady té opery byl vlastně Amor, čili postava Amora, kterou stvárnil Šimon Hron už před těmi třemi roky a stvárňuje ji doposud. Takže jsem pojal takovou myšlenku udělat na olomoucké barokní slavnosti poutač, takovou stojku, která by samozřejmě obsahovala plakát s těmi informacemi a zároveň by rozdávala těm kolejemjdoucím pozvánky. A tím maskotem toho festivalu vlastně i podle plakátu, protože ten Amor Šimon Hron byl vlastně i na plakátech, jsem vytvořil hliněný model sochy, ze kterého se nám podařilo udělat právě dva laminátové odlitky, které zdobily podobu festivalu Olomouc.